Sté narozeniny oslavila ve čtvrtek 31. května nejstarší občanka města Vsetína paní Miloslava Minaříková. Rodačka z Ostravy prožila většinu svého života na Vsetíně. Popřát k životnímu jubileu přišli i zástupci vedení města a Vsetínského městského úřadu. Přání všeho dobrého posílá i regionální televize CZ. Fotbalový klub TJ Valašské Meziříčí uspořádal pro místní mateřské školy turnaj v Kopané. Utkalo se 8 týmů z 5 školek, Křižná, Vyhlídka, Sajfrtova, Štěpánov a Hrachovec. Pětičlenná družstva se utkala systémem každý s každým, hrací doba 10 minut. Bojovnost a zápal malých fotbalistů a fotbalistek udělali radost pořadatelům, diplomy a sladké odměny potěšili děti. Na podzim chtějí organizátoři podobnou akci uspořádat znovu.